super trendy. Jsem železný muž. No, jsem cigánka, jsem bílá, moje rodiče byli bílí. A jestli chcete vědět moji budoucnost, co jsem dělala. Chceš vědět, co vidím ve tvé budoucnosti? Ne. Ano. Tvou budoucnost jsem nikdy neviděla. Protože to je to kouzlo, co my dokážeme. Kdybych mohla, tak udělám hodně Jolandy ze sebe a každému bych pomohla, bych dala ten dar, aby nebyli sami. Škoda, že jste mu je nestihl podepsat. Všem tady vám ukazuju tyhle karty. Teď tady vám dávám ty karty, abyste věděli, že tohle to je vaše osudy. A taky ti řeknu jako cigánka, hodně vysoko, tvoje budoucnost hodně míří vysoko. A neustále jste hodně truhlila, nic to nestojí. Ultron. Do toho robota, to není normální. Nebylo nám dobře, jak takový stroje neexistovaly, protože tady vidím velký špatný. Dobrá. Udělám to tedy sám. A je. To jsem se bála. Žijeme zuby do huby. Véčko. Chcete volat, nechcete volat, volejte, nečekejte. Bože můj, polož ten telefon, už tak ti udělám. Vidíš ho tam, je v brindě, co s tím? Mluv. Řeknu vám na vaše otázky. Můžete položit jenom jednu a odpovím vám jenom tři. Dobře. Tak jo, viděl jsi někdy ten film Vetřelec? A odejdeš tam, kde žiješ, hodně budeš někde. A chci, abyste si mě tak zapamatovali jak nikoho. Snad na tebe budou vzpomínat. Jestli spadne, hluboko bych řekla lidově řečeno, i do sraček. Ne! Jaj bože můj, holka moje. Kvěle. Jaj chudák. Jaj bože můj. Jaj bože můj, hoď tam tu sůl na někoho, tam z okna. Jaký život vy máte? Vy už jste z toho psychicky na dně. Dobrý večer, opět se tady vidíme. Dneska opět žijeme. Tak, opět jsme tady k vám. Vidím, slyším a poslouchám. Spadlo to. A já jsem Iron Man. A Jolanda, těší mě.